Elitní detektiv Pankrác jde znovu do akce. Dobrý den, detektiv Pankrác. Jo, to jsem já. Přejete si? Pomoz mu vyšetřit jeden z jeho nejzajímavějších případů. No to je teda případ. Hledat nějakýho umaštěnýho kuchaře. No ale, co se dá dělat? Pankráci prachy nesmrděj. Staň se agentem CIA. No moc vám to teda nešlo. Tak si odpočiňte a až budete připraven, tak přijďte a zopakujem si to. Zažij Pankrácovi neortodoxní metody vyšetřování. Tak nic jo, jen blbě čumět a dělat ksichty. Mám pocit, že mi selže zbraň. Zůstaň v utajení. Dumáš, ty odborný fízle, já ti ukážu. Nejsem žádnej fízl, ale policista. A zachraň prezidenta Spojených států. Podívejte se, já jsem původně chtěl najít toho pitomce Cesvárka. V hlavní roli Luděk Sobota. Tak co jsem chtěl dělat, jo, takže jsem, no. V dalších rolích Jiří Lábus. To by potřeboval kdekdo. Každej za svý, mladíčku. Oldřich Kaiser. Je to Himoshito Sakumetar. Volně bych to převedl asi jako naprosto v prdeli. Petr Nárožný. Začíná vás mít právě dost. Laskavě se smrte a vypadněte. Tak jo. Sabina Laurinová. Zde Dudy. Příjem. Tady Kanec. Kdo je to? Tady úderná skupina Dudy. Oproti původní verzi navíc obsahuje seznam aktivních předmětů ve scéně, nápovědu v inventáři, několik nových nastavení, návod k příběhu přímo ve hře. Zavzpomínejte na klasickou point and click adventuru Polda 3. Plně kompatibilní s novými Windows a Mac OS, nyní na Steamu.